Dobré deštivé odpoledne, vážení přátelé. Konečně nám po dlouhém, ale opravdu dlouhém suchu pořádně prší a je to dobře. Na druhou stranu se zase objevil problém, protože začal zlobit internet. Je to zkrátka těžký na tomhletom světě. V první řadě bych se vám chtěl se s vámi pořadit a popovídat si o jedné věci. Samozřejmě můžete psát SMSky do tohoto pořadu a dokonce i volat, protože se nám s Martinem Dukátem podařilo po veliké práci zprovoznit telefon. On to je problém, díky té karanténě toho koronaviru nemůžete dostat žádného technika, aby se na to přišel podívat, tak jsme se s tím museli porovnat sami, tak doufám, že ten telefon bude chodit. Takže můžete volat na 731 720 756 anebo psát SMSky, to je v podstatě nejistější. Tak a teď to, o čem bych s vámi chtěl mluvit, je toho víc. Za prvé, to, že koronavirus není žádná chřipečka, o tom svědčí statistická čísla. Protože kdyby to byla normální chřipka, tak by ta statistika v těch ukazatelích té úmrtnosti nebo smrtnosti byla v podstatě stejná jako normálně. Ono tomu tak není. V České republice to, jsme to udrželi na přijatelné úrovni. Ovšem v těch rozjetých státech tam ty čísla hovoří úplně o něčem jiném. Konec konců sebrala ta čísla z Itálie, z Lombardie a okolí, kde to je nejvíc postižené, Monika Piloni před 14 dny a tam to hovořilo zcela jasně. Zatímco v minulých 5 letech byly v té oblasti udávány přesná čísla úmrtí, tak ta čísla během té pandemie koronavirové tam několika procenty, několika setnásobně vyskočila nahoru. Například té Lombardii bylo v posledních 5 letech v průměru okolo 160 mrtvých za měsíc. Tentokrát to vyskočilo na 800 až 1000, přes 1000. Takže to je rozdíl. Na druhou stranu jsem se obával a hovořil jsem tady s několika našimi hosty, kteří to mají řekl bych v gesci, například s bezpečnostním expertem Janem Skalickým i s poslanci. A obával jsem se, že se dostal do čela člen Aspen Institutu a poslušná figurka Soroše a Madeleine Albrightové a Nového světového řádu Hamáček, který proti nám vymyslí omezení naší svobody, tak, jak si to přeje Aspen Institut a Evropská komise a že to tady zůstane. Experti i poslanci mě ujišťovali, že to bude platit jenom o době toho výjimečného stavu, který vláda nažívá, stav nouze. On to je výjimečný stav. Ale co se stalo? Všichni jsme jistě, a věřím, že i vy, vážení posluchači, jste jistě slyšeli a viděli záznamy z té Minářovy milion chvilkové procházky po Letré. Tam, já jsem se na to podíval několikrát, tam nebyly mezi sebou dvoumetrové rozestupy. Někteří lidé měli, bylo jich většina, ale někteří ani neměli roušku. Podívejte se na to, co se stalo, když se otevřely hobby markety. Tam ty lidé čekali ve frontě jako hrom. Čekali na berňácích za sebou, bez rozestupu. Sice v rouškách, ale čekali. Všichni jsme chodili během té karantény nakupovat a víme, že se tam ty rozestupy 2 metrů v těch frontách ukaz nedodržovaly. A když se člověk ohradil, tak ještě dostal držkovou. A nic se nedělo. Nic se nedělo. My jsme byli v sobotu, když bylo krásně se podívat na soutoku Labe s jízerou a na další přírodně krásné věci. Bylo tam plno rekreantů, protože jsme byli v místě, kde to je pražský rekreační řád, teda ráj, tam mají většinou Pražáci, tam mají chaty jednu vedle druhé. A co jsem tam viděl?
No tam byla otevřená restaurace a lidi seděli u stolků, popíjeli pivo bez roušek, těsně vedle sebe. Nic se nedělo, nikdo nevolal policajty. Ale dnes jsem se dočetl na mainstream, že policie České republiky v rámci Hamáčkových opatření proti nebo při pandemii koronaviru všem českým členům nočních vlků, tedy motorkářům, zabavila motorky a ty motorkářské bundy, a to na celý rok. Poslanec Jaroslav Foldyna prohlásil, už se nechal slyšet, že on nic takového neodevzdá. Tady vidíme, z čeho jsem měl strach a oprávněný strach. Jako důvod si ti policisté vzali ten koronavir a že nedodrželi ty bezpečnostní rozestupy 2 metry od sebe. Všichni měli roušky. Viděli jsme fotky. Na jedné straně, když to je 1 000 000 chvílek na Letné, tak to nevadí. Když to je v hobby marketech, tak to nevadí. Když to je ve všech nákupních obchodech, teda do potravinářských obchodech, kde tam stojí lidi ve frontě, tak to nevadí. Ale protože tam motorkářská skupina noční vlci, kteří jsou původem z Ruské federace, a nebyli tady Rusové, protože je sem nepustí přes hranice, byli tady jenom čeští motorkáři, kteří se hlásí k nočním vlkům, tak na ty je přísnost naprosto neadekvátní. To, z čeho jsem měl strach, se v tomto případě naplnilo. Díky Hamáčkovi jsme se stali nacistickým policejním státem. Včera jsem se podíval na film, na knížku, podle knihy Oty Pavla Smrt krásných srdců. Tam ten hlavní hrdina, Popper, tatínek Oty Pavla, byl Žid. Musel nosit židovskou vlajtu, židovskou hvězdu. A tam v tom filmu bylo vidět, že to, co se trpělo jiným, Židům se netrpělo. Je to přesně totéž. Tady u nás, teď díky panu Hamáčkovi. Já věřím, že se o tom bude hovořit ve sněmovně, protože Jaroslav Foldyna si to nenechá líbit. Já nevím, podle jakého zákona policisté konali. Nejsem právník. A protože jsem se to dočetl před chvilkou, takže jsem ani nemohl volat právníkovi, abych se zeptal, zdali je to vůbec podle zákona možné zabavit člověku, který nic neudělá, který udělal jenom to, že šel 9. května uctít památku obětí druhé světové války při příležitosti 75 let druhé světové války. Protože i já jsem vzpomněl na konec světové války nikoli v 8., ale 9. května. Tak tady si policie pospíšila. Dneska máme 11. května. 2 dny poté. A policie zabavuje motorky motorkářům a ty bundy popsané. To už je stát, kde se policie stejně jako SA za nacistického Německa řídí norimberskými zákony. A já se obávám a nechci věřit těm expertům, se kterými jsem hovořil, že Hamáček všechno odvolá, až bude potom po té pandemii. Já tomu nevěřím. Budou přitvrzovat. Už se začalo hovořit o povinném, ze zákona povinném očkování. A přitom všechny dostupné a nezmanipulovatelné rešerše toho koronaviru uvádějí, aspoň co jsem četl já, že nejvíc jsou postiženi lidé, kteří se nechali očkovat proti chřipce. Ti jsou náchylnější. A oni chtějí udělat, v Dánsku už to uzákonili, že bude muset být, až bude vakcína, takže budou muset všichni být očkovaní. A už jsem někde četl a nevím, jestli je to konspirace, jestli je to fake, jestli je to lež, česky řečeno, anebo jestli je to pravda. Ale už se vyvíjí prý do těch vakcín
nanovlákna, čipy, které využijí té povinnosti se očkovat v rámci celosvětového zdraví lidí proti koronaviru a že toho využijí tím, že do nás nacpou nějaké čipy. A už jsem také četl, že ten, kdo se nebude v Dánsku chtít nechat oočkovat, tak zaplatí šílené pokuty. Opakovaně. To znamená, že ti lidé se budou muset nechat oočkovat. A já se ptám, když bych já jako důchodce se odmítl nechat očkovat na konci svého života, oni mi seberou důchod. Nic jiného mi sebrat nemůžou. Oni mi ho seberou. Nechají mě kcipnout hladem. A nebo mě rovnou postavějí ke zdi a odstřelej, aby nemuseli platit ty důchody. Já jsem o tom chtěl hovořit ve středu s Tomiem Okamurou. Tomio Okamura mi volal, že změnili program středeční sněmovny. Původně se mělo začínat ve středu v 9 hodin a byl na pořadu projednávání pouze jeden bod, takže si myslel, že to 8 hodin do večera to bude vyřízené. Teď mi volal odpoledne, že se mu dostala do ruky teprve pořad, ten Ferman takovej, že ta schůze začíná až ve 3 hodiny odpoledne. To znamená, že do těch 20. hodiny to určitě neskončí. A tak se musím všem, kteří se byli zvědaví na Tomio Okamuru a ve středu, musím omluvit. Právě z těchto důvodů jsme ten pořad museli zrušit, ale bude Tomio Okamura u nás o týden později, tedy následující středu, od středy za týden. A já věřím, že už to opravdu vyjde. Takže o tom bych se s ním chtěl taky bavit. Před minulém pořadu jsem hovořil o tom, jak nám naše posluchačka Míla poslala mi mail o tom, že já si nepamatuju to jméno a ten mail jsem hledal, ale v těch tisících mailů jsem to nenašel, to bych s tím strávil mládí. Taky poprosím, aby mi to poslala ještě jednou, pokud možno s fotkama, protože já jsem scháněl informace a nikde oficiálně informace o tom, že se vozejí mladí Arabové 15-17 let, tak se neobjevili. Nicméně jsem o tom mluvil s Okamurou a chtěl bych poprosit paní Mílu, aby mi napsala ten mail ještě jednou a pokud možno, aby vzala telefon a vyfotila tyhle ty v uvozovkách mladistvé a poslala mi to také, protože bude interpelován SPD, konkrétně Tomiem Okamurovou, bude interpelován pan Hamáček. Ale bez toho, aby měl ten mail v ruce a vytištěný ten mail a bez podpisů samozřejmě, ale i fotky, ty by byly úplně nejlepší, tak prosím, aby mi to paní Míla poslala ještě jednou. Protože nikdo z odpovědných činitelů neví nic o tom, že by se sem přiváželi nějaký mladiství Arabové, migranti. Takže tyhle dvě věci, které jsem vám chtěl říct. Další věc, kterou bych se s vám chtěl o to podělit, je, že jsem dostal mail z Arizony od naší posluchačky Češky, která tam žije od 68. roku, kde se jí hrubě nelíbilo, že jeden náš posluchač v tomto pořadu minulý týden řekl, že neuznává vlastenectví emigrantů, kteří žijí v cizí zemi. A já, že jsem mu dá za pravdu. Takže se proti tomu ohradila. Já jsem té paní posluchačce napsal, že i já, který jsem se angažoval v 68. roce za Pražské jaro, a to takže velmi jako mladý, ale už dospělý člověk, otec děcka, a dostal jsem nabídku, abych s celou rodinou emigroval. Já jsem to odmítl a odmítl jsem to proto, že mi můj profesor a pozdější přítel, doktor Ježetk, říkal, že stateční lidé z boje neutíkají. A to, co se stalo 21. srpna 68, že byl boj. A já jsem z toho boje neutekl a stejně tak si vážím všech, kteří neutekli a bojovali proti tomu režimu.
proti tomu špatnému, co v tom režimu bylo. Nakonec se ukázalo po 89., že to špatné, co v tom minulém režimu bylo, je proti tomu, co dělá proti národu a proti lidem tento režim, tak bylo jenom slabým odvarem. A paní se asi naštvala, takže jsme asi přišli o jednu naši posluchačku v Arizoně. Já jsem totiž opravdu přesvědčen, že je velmi lehké být vlastencem a proklamovat vlastenectví. A to teď nemyslím na řadové občany, kteří utekli, je to jejich právo, ale mám na mysli ty prominenty, kteří odsud utekli a pak ze zahraničí bojovali proti režimu. To se jim to bojovalo z rádia Svobodná Evropa, když byli v bezpečí, pánům Pelikánům, Lánským a podobně. Ale my jsme bojovali a trpěli jsme za to. My jsme se proti tomu, co se tady dělalo špatné, postavili a trpěli jsme za to. Zeptejte se Lenky Procházkové, zeptejte se Jiřího Weisse, další a další, kteří zůstali tady a bojovali proti tomu a taky si nesli důsledky. Ale byli to stateční lidé a proto i já tady veřejně říkám, vážil jsem si, vážím a vážit budu všech, kteří za minulého režimu s ním nesouhlasili a bojovali proti němu a snažili se o to, aby ten režim padl. A stejně tak odpovědně říkám, že kdybych býval věděl v tom minulém režimu, co nás bude čekat po 89. roce, že ta totalita socialistická byla slabým odvarem proti totalitě této, která se nazývá demokratická, takže bych býval nebojoval proti tomu režimu. Nebojoval. Protože jsem netušil, co nás tady všechno čeká. Já si neumím představit, že i když jsem dělal všechno proto, byl jsem nazýván asociálem, vyhazován z práce, 2 měsíce jsem se bál, že mě zavřou, protože jsem po vyhození z práce nemohl sehnat práci. Nakonec jsem ji sehnal u toho nákladňáku díky mojí mamince. Zaplať pán Bůh za to, že mi ji sehnal na tu práci. Tak nikdy nepřišli tehdejší příslušníci veřejné bezpečnosti, když jsem si třeba vyvěsil na 9. května vlajky do okna, vlajky všech vítězných mocností za druhé světové války, a přilítli tam policajti s houkačkou, ale nikdy, vážení, mi nezabavili auto. Osobní moje koupené za vlastní zdaněné peníze, poctivě vydělané, nikdy mi ho nesebrali. Nikdy mi neznemožnili, abych nosil to, co jsem nosit chtěl. To je neskutečné, co si ta policie Hamáčkova dělá a dovolovala. A znova říkám, budu se ptát právníků, zdali to vůbec je zakotveno v zákone. Protože to, aby sebrali jenom za to, že přijeli na těch motorkách 9. května poklonit se k hrobu padlých ruských nebo sovětských vojáků, měli roušky, ale údajně nedodrželi ty 2metrové vzdálenosti, když předtím totéž, naprosto totéž dělali ti 1 000 000 chvilkaři na Letné a nic se neděje, tak to už je nacistická zvůle. A já proti tomu budu protestovat a budu se snažit se domluvit s panem Foldinou na pořadu, kde bychom to probírali. Takže, vážení přátelé, to je bylo jenom tohle, to, co jsem chtěl říct. A ještě jednu věc. 9. května se Jindřich z Tábora, náš posluchač a kamarád, s Ivetou Richtaříkovou, ale asi budete o tom mluvit, Iveta bude o tom hovořit podrobně ve středu, protože na místo původně plánovaného pořadu s Tomem Okamurou teďka mi tady zvonil telefon a já to nemám vypnuté, tak to musím vypnout, tak bude pořad Dynamit s Ivetou Richtaříkovou a Martinem Jukátem, takže tady to bude mluvit podrobněji, ale já jenom v krátkosti. Jindřich z Tábora tam přijel a zjistili, že na tom podstavci, kde byl Koněv, stojí
kombi záchod. Jako výsměch té soše Heiser. Takže Indra neváhal. Někde sehnal v nějakém obchodě žebřík, vylezl na tu sochu, teda po tom žebříku, a ten záchod, který byl vyrobený z polystyrénu, tak sundal. A samozřejmě, že tam šmírovali policajti a čekali, co se bude dít, a hned se ho ptali, kdo to organizoval, jestli to má nahlášené. A on řekl, my jsme se sem přijeli jenom jako soukromně podívat, to je zakázané. Takže já jsem byl přesvědčen o tom, nebo nejsem o tom přesvědčen, ale domnívám se, takhle to řekl, že tam ten hajzlík na místo sochy maršála Koněva, osvoboditele Prahy, Osvětimi a dalších, takže tam byl schválně daný jako provokace a ti policajti čekali jenom na příležitost, aby mohli zasáhnout. Jako to dříve dělali esámani. Když se třeba sešli sociální demokrati na schůzi před 33. rokem, tak tam vlítli a zbyli je. Ale esámani nebyli státní mocí, to byla soukromá organizace. Když to teďka, to je organizováno státem. A státem placená policie vystupuje proti českým lidem. Stejně tak jako četnictvo za protektorátu, za mrzkej peníz vystupovalo proti českým lidem. Byli slušní četníci, slušní policajti, ale bylo jich minimum. Každý slušný Čech, i policajt a četník po protektorátu měli radši dělat do kamenolomu. Jenomže to je dřina, za míň peněz, že? Takže to je jenom další věc, o které jsem se chtěl zmínit, že my si platíme policii, která má výsměch na svých autech pomáhat a chránit. Koho? Chránějí nacisty, pronacistické politiky, Koláře, Hřiba a to prase Novotné, protože to ani není člověk. A slušné lidi, vlastence, šikanují. Berou jim motorky, berou jim bundy, majetek jejich. Jestli se právníci proti tomu nepostaví a jestli skutečně na rok seberou těm lidem, kteří byli na tom srazu těch nočních vlků, jestli jim opravdu zabavějí na rok motorky, tak vážení, to už je na revoluci. Protože za chvíli nám začnou zabavovat auta, když já si dám vlaječku na auto, anebo si tam dám značku Svobodného rádia, jako tam vozíme, nebo si tam dám logo SPD, tak mě taky zabavějí auto, anebo mě dají rovnou ke zdi. A to jenom proto, že v čele ministerstva vnitra je pohůnek, kripl, který poslouchá rozkazy Aspen institutu od Sereše, Albrightové, krvavé balkánské řeznice. Toho jsem se obával při tom výjimečném stavu. A je mi jedno, že tomu ta vláda, že to nazývá nouzový stav. Protože to opatření, jak jsem se dočetl, že to sebrání těch motorek a bund, tak bylo jenom kvůli tomu, že údajně nedodržovali rozestupy. Nikde to nevadilo, nikde nebuzerovali. Tady to vadilo. Je to naprosto stejné, jako jsem četl rozsudek, myslím, že to bylo z Norska, kde migrant pobodal holku norskou, která s ním nechtěla nic mít, a soud ho osvobodil, protože jednal v nepříčetnosti. Migranti můžou vraždit. Migranti můžou všechno. A čeští nebo evropští, v tomhle případě čeští lidé, čeští motorkáři nemohou ani uctít památku lidí, kteří nám všem, co tady žijeme, protože já jsem se narodil až po vítěznému únoru, kteří nám všem v podstatě umožnili být živi, protože kdyby nás neosvobodila Rudá armáda, tak už jsme se nikdy nenarodili, protože podle konečného řešení Reinharda Heydricha a po jeho smrti to vzali další, především Karl Hermann Frank, tak český národ měl být, ti zrádci měli být poněmčeni, inteligence vyvražděna
a ti ostatní měli být deportováni na dobytou Sibiř. Z českého prostoru měli Češi úplně vymizet. Jak bychom se tedy mohli narodit, když by moji rodiče se nikdy nepotkali? Protože by buď byli mrtví, anebo někdy na Sibiři. A těmto lidem, kteří za naši svobodu, za naše životy bojovali proti nacistické stvůře, položili své životy a nikdo z nich nechtěl umírat. Nikdo z nich nechtěl do nějakého Československa jít bojovat. Radši by byli ve svých vesnicích, městech, byli to mladí lidé, chodili by s děvčaty a holky s klukama. Ne. Ale oni věděli, že tu hydru musí zničit. A jenom proto, že ti motorkáři přijeli uctít památku těchto mladých lidí, kteří za naše životy položili ty své, tak za to při vymyšleném důvodu, naprosto vymyšleném důvodu, jim chtěli sebrat jejich soukromý majetek, to si ani komunisti nedovolili. Tak já se omlouvám, že jsem volajícího vypnul a tak prosím, aby teďka už zavolal znova, protože právě i na vás. A ještě jedno upozornění musím říci, dneska to je, to vám už asi bylo jasné, od 7. protože od 19 hodin budu mít pořad s Radimem Valenčíkem, s docentem Valenčíkem a budeme se bavit právě o tomto a o té společnosti a o tom, jak si z nás dělají srandu s tím Ricinem a vůbec o tom, co se teďka tady v rámci toho oslav 75. výročí konce války dělo. Takže to bude proto bude pořád jenom do 6:30, abych se s ním stačil spojit a vyladit vysílání. Tak, dobrý večer, můžete hovořit, jestli dobrý se slyšíme. Dobrý večer, paní Irena, tak vidíte, to došlo na mé slova, to očkování. Kdyby to nebyl nějaký cíl, to očkování, tak by to násilně nedělali. To je koncentrační normálně injekce, která bude normálně ničit člověku ty buňky, a potom, když se vám nezlíbíte, tak vás taky s tím prostě zlikvidují. Mě to úplně fakticky tak vylekalo. A kdyby to bylo prostě s člověkem, že myslí ho vážně, tak by to násilně nedávali, tu injekci. Co na to říkáte? No právě proto to už třeba já vím jenom o Dánsku, ale už jsem četl i u nás, že by se měli plošně povinně proti koronaviru očkovat naši občané, jenomže bohužel zatím nemají vakcínu. Ale takové očkování, které prostě z člověku není, tak nedávají, aby to bylo povinně. To je nějaký účel s tím, to je jak koncentrák. Ano, a teď ano. Teď si sledujte, co my máme za bandu, která je pro Aspen Institutu pro Hitlery a já vám to pojmenuju. Ano, ČSD, Topka, Piráti, STAN, Zelení, Sluníčkáři, neziskovka, Milion chvílek, Lékaři bez hranic a teď ti, co jsou ti druzi, ti, já nevím, jak se teď komenou, chvílek. A pak máte spoustu to, evropské hodnoty všecko, a všechno tohle, všecko, ano. Je to Sorosové a Babiš to ještě podporuje. Kdyby byl k čemu, tak tady toto si nedovolí s těma motorkářema, aby si to zabavil. On si dovoluje. To je úplně zrozený Hitler a ten si s nima jenom hraje a pak si Babiš jde s nimi chlastat a vysmívá se národu i Stopola s tím, jak se jmenuje ten Kalousek, Piráty, normálně s tím, co je teď ten Hamáček, s Hřibem, se všeckýma. To je taková zrada na nás. To je úplně opravdu strašná zrada na národ, to je úplně jako vládnutí Hitlera v České republice a nás úplně zničit, zlikvidovat a sem si navléct ty muslimy, protože jsou asi už všichni imámi. My máme asi ve vládě imámi od Babiše až po konec, kromě SPD. Jenom jediná vláda je SPD a ta jim vrtá v hlavě, to těm závidí a nás, co my jsme pro vlast, tak jim taky vadíme. Tak tu nadspou normálně smrtelné injekce, které chtějí udělat si normálně, kde je teprve ten koronavir, kde nás zabije to. To je strašné, co na to říkáte, to mě tak vylekalo, já se tu u telefonu fakticky třepu. Zatím ta vakcína není,
A podívejte se, jak dlouho se vyvíjí vakcína proti HIV, proti viru HIV, a ještě ji nemají. Takže nemá smysl stahovat kalhoty, když borot je ještě daleko. Ale my se musíme postarat o to, aby tyhle ty v podstatě spády těchto těch lidí, aby se byly překazený. Ale to můžeme udělat akorát tím, že se probudí celý národ a jasně ve volbách už teď na podzim jim dá signál, že takhle, pánové, tedy ne. No a dívejte se, co si tady Babiš dává, že bude prezidentem a podporuje všecko. To je tak falešný člověk, jak had. Toto není normální a lidé jim věří. Ještě aj mě štvou ty důchodci, že oni si normálně nechají kopat hrob a ještě s takovýma vakcínama a ještě s těma pirátama, s nimi dohromady je druhý. Potom je normálně Topka, potom je ODS, potom je tamti. Všichni jsou to Hitleři, zlí lidé, kteří chcou zabít vlastního bratra, vlastní sestru, a jdou v Aspen Institute, a jdou OSN a s Merkelkou dohromady. To je strašná banda a zlí lidé. A ten je úplně stělesnění Hamáček Hitler. Úplně hřib, úplně normálně pirát, všecko, a Babiš s nimi. Oni se jenom nám vysmívají a potom za oponou si chlastají a dělají si mecheche a čekají na to, jak nás zlikvidujou s tou svojí vakcínou, kde mají opravdu zničující to, to je koncentrák umělej. Chytře si to udělali v vnitřním městě, ve státě mít koncentrák. Mě to strašně nazlobilo, nezlobte se na mě, že takhle se ozývám. Bolí mě to u srdce, že vlastní bratry vraždí vlastní sestry, bratry a svůj národ. Kdyby ne těch Rusů, tak vůbec Hamáček nežije, piráti nežijou, Babiš nežije. A neměl by tady plno řepek, co je tu jedovatých, a nenechá nám normálně tady dávat lesy, aby jsme tu měli pole a mohli se živit. Ne, my musíme žrádlo brát od nich, protože on to chce, aby jsme tu brali od ní žrádlo, nebo tam Merkelce se bude klanět, Líbádruce si bude Albrightové a normálně tou Jourovou, která je úplně Hitler a ještě konečná a všechno toto jsou strašní lidé. Lidé, probuďte se, zachraňte si opravdu tuhle vlast a pojďme všichni, toto se nedělá. A litu a pozdravu toho, co opravdu byli ti, jak jeli na těch motorkách, tak ať povstanou a cenenka, jak se jim to říká. Vlci, noční vlci, ano. Ano, tak jich pozdravuju a hlavně pozdravuju Okamuru a lidé dobrý pozdravu, kteří jdou pro vlast, nenechte si ty očkování, povstáme se proti tomu, nebo to je vrah, opravdu je to vrah. Tak jo, paní Jirenko, děkuju za... Nezlobte se na mě, pak je to mi líto, všech lidí, naschle zatím. Naschledanou. Tak o tom očkování, ano... Dokonce se četl, že tam mají dávat ty nanočipy, zatím by nás jenom sledovali a všechno by o nás věděli. A proti tomu se obrátil i katolický byzantský patriarchát a poprosili mě, páni biskupy, jestli bych jim nepřečetl výzvu. Jmenuje se to Církev kontra Bergoglio a COVID-19. Neplatný papež František Bergoglio spolu s Billem Gatesem prosazují čipizaci skrze vakcíny. K tomu zneužívají uměle vyvolanou paniku z COVID-19. Postoj katolické církve, reprezentovaný arcibiskupem Vigánem, kardinálem Pujacem, kardinálem Zenem a jinými biskupy, je protikladný. Přikládáme výzvu kardinálů a osobností světa, kterou podporují i biskupové byzantského katolického patriarchátu. Je žádoucí, aby biskupové katolické i jiných církví před svými věřícími i národními vládami vyjádřili, že stojí pevně za křesťanskými a morálními požadavky obsaženými v této výzvě. Veritas liberit vos, výzva církvi a světu. Máme důvod předpokládat na základě oficiálních údajů o pandemii a úmrtích, že jsou zde síly, které mají zájem vyvolávat u obyvatelstva paniku. Tak chtějí natrvalo prosadit formy nepřijatelného ohraničení svobody a s tím spojenou kontrolu lidí a sledování veškerého jejich pohybu. Tyto nelegální pokusy řídit lidi
jsou znepokojující přípravou na vytvoření světové vlády, která ale má býti bez jakékoliv kontroly. Jsou zde síly, které sledují politiku drastického zredukování populace a současně se prezentují jako zachránci lidstva. Nepřipustíme, aby se století křesťanské civilizace vymazala pod záminkou viru a aby se nastolila nenávistí naplněná technokratická tyranie, v níž lidé, jejichž jména ani tváře nikdo nezná, mohli rozhodovat o osudu světa, aby nás uzavřeli jen do virtuální reality. Podepsání byzantský katolický patriarchát jako celek. Vážení přátelé, naprosto souhlasím s byzantským patriarchátem, protože tvrdím jednu věc. Koronavirus není legrace, ale byl uměle vytvořen, uměle vyroben z přírodního neškodného koronaviru, tak, aby decimoval lidstvo, a zároveň byl záměrně rozšířen do celého světa, aby mohlo být obyvatelstvo světa co nejvíce diskriminováno, omezeno, zotročeno a postupně likvidováno tak, jak si to přece vzal nový světový řád na onu zlatou miliardu. Ale ono se to trošičku vymklo, protože na rozdíl od GET v Americe, ve Spojených státech, v Evropě, v Jižní Americe, tak v Africe se to jakosi nějak nedaří. A to je další nebezpečí, protože ti migranti, údajně jich je připravených vtrhnout do Evropy na 15 milionů a na 40 až 50 milionů Afričanů ohrožuje sucho, nedostatek vody a potravin. Umíte si představit, kdyby sem lítlo 50-70 milionů Afričanů do Evropy, podívejte se, jak to vypadá v Africe. Tak by to vypadalo tady. To je ten cíl, aby Evropa byla takhle zničená, cíl nového světového řádu. Lidé se mě ptají, i vy, naši posluchači, mi píšete, no ale proč? Tak si teda vybijou, tihleti migranti vybijou původní bílé obyvatelstvo. No a co, tak tady budou mít místo toho černé a arabské. Omyl, vážení, jak na Blízkém východě, tak i v Africe už staletí probíhají neustále kmenové války. Oni se tam vybíjejí navzájem. Je přeci velice jednoduché, aby tady poštvali Pakistánce proti Afganistáncům, Iráčany proti Syřanům a já nevím všechny tyhle ty kmenové a národnosti nesnáze nenávisti, které mezi nimi panujou. A oni se tady pomídlejí sami. A protože nikdy pracovat neuměli a taky pracovat nebudou, a Evropani by tady už nebyli, tak kdo by je živil? Oni by tady pochcípali hlady a pozabíjeli by se navzájem. Toto je plán nového světového řádu s Evropou. A tomu my se musíme postavit. Čím dál tím víc tvrdím, jedině Czechzit. Pokud nebude, tak Česká republika nepřežije. Tak, jak ji známe, nepřežije. Protože jak jsme se doslyšeli minulý týden, už sem posílají děti. 15-17 let, no děti. To už jsou vycvičení vojáci. Tadyhle od někud Afghánistánu, Pakistánu, ale i Arábie. Nikde se to nepíše. Nikde se o tom nehovoří. Já jsem nesehnal o tom žádnou oficiální informaci. Proto bych potřeboval ten mail ještě jednou, pokud možno vyfotit tyto mládežnické dobyvatele, a bude interpelován pan ministr vnitra Hamáček. Tak, vážení, teď vemu SMS-ku a znova se omlouvám, že jsem nevzal telefon, ale když hovořím, nemůžu brát telefon. Aha, takže jo, to je do té soukromé ten.
Takže za mým, pane Kapele, chtěl se vás poprosit, až budete mít u vás v rádiu nějakého poslance z parlamentu, zda byste se jej optal, proč mají daňoví poplatníci zaplatit ochranu 3 hňupů, když to má platit z rozpočtu jejich radnice, popřípadě oni sami. Ještě bych rád věděl, kolik nás stojí denně jeden takový idiot. Děkuji, posluchač Josef. Tak pokud se nepletu, tak zítra by tady měl být Ivan David a ve čtvrtek by tady měl být poslanec Jiří Kobza. Ovšem, pokud se zase nebude projednávat díle téhle, než je obvyklé s nimi poslanci, když je zasedání sněmovny, tak je to problematické. Zeptám se ho na to. Další SMS-ka. Dobrý den, pane Kapal. Ten článek o těch motorkářích jsem si našel, ale tam je v úvodu napsáno politická satira. Tak nevím, posluchač z Jižních Moravy. Já jsem tam žádnou politickou satiru nenašel teda. Jestli to tam bylo napsáno, nevím, kde se to četl, já jsem to jako politickou satiru tam nikde nenašel. A i vyjádření Foltiny tam, to si taky vymysleli. Jestli to je takhle opravdu jako satira, a nebylo to tam, ale já jsem to tam nečetl, kdybych tam četl, že to je politická satira, tak to tady nebudu prezentovat přece. Tak to by bylo úplně něco jiného. To by bylo totiž šíření poplašné zprávy. A všechno takovéhle věci se můžou schovat za satiru. Ale znova říkám, já jsem tam nenašel politickou satiru a škoda, že nebudu mít přestávku, anebo si udělám a já se na to podívám, jestli tam na tom článku bylo napsáno politická satira. Já jsem to tam nečetl. Tak další SMS-ka. Dobrý den, noční vlky udal na policii lidovec Bartošek. Zdraví Eva. No, já bych se tomu nedivil, protože to je strašlivý člověk, Bartošek. To je podle poslanců snad nejhorší zjev, který v poslanecké sněmovně je. Je to tak odporný člověk, že se s ním ani členové jeho vlastní strany nechtějí příliš bavit. Takže je to docela možné. Další SMS-ka. Pane Kapale, v tento čas by bylo dobré pozvat k vám paní doktorku Elekovou, aby se vyjádřila. Není o ní slyšet Ivana. Paní doktorku Elekovou jsem žádal, aby vystoupila a ona mi řekla, že k koronaviru vystupovat nebude, protože to není její parketa. Tak paní Evo, nebo paní Ivano, kdyby tomu tak bylo, tak já jsem ji sem zval právě kvůli tomu, ale nechtěla. Jinak psal jsem maila paní doktorce Pekové. Mail se mi vrátil jako nedoručitelný, tak jsem se podíval na tu adresu, kterou jsem dostal od někoho z našich posluchačů a ona byla špatná. Takže jsem dneska celý odpoledne jsem scháněl a sehnal jsem novou adresu, protože už jsem psal po druhé a nic, žádná reakce. A pak jsem se teprve zjistil, že ta adresa byla špatná. Tak snad se mi sem podaří dostat paní doktorku Pekovou, jestli bude. Tak mám tady další maily, které jste mi poslali. A jenom bych tady chtěl říci, jo, to je dlouhé, tady mi poslal náš posluchač docela zajímavý mail, ale je hrozně dlouhý, tak ho nebudu číst. A tady něco o tom covidu. Tak Čína ukázala, tady mám článek, na americkou vojenskou laboratoř USAM RIIT ve Fort Detrick v Marylandu, a to už jsme tady říkali, s nejvyšším stupněm biologické ochrany v USA na stupni BSL-4 jako na místo, odkud unikl první kmen koronaviru. Ten kontaminoval odpadní vody po havárii parní dezinfekční čističky CDC v loni v červenci. CDC zjistila v červenci, že americká armáda rok tajila, že v závodě na biologický výzkum nefunguje čištění odpadních vod z BSL-4 aktivního perimetru a tak dále. A takže tu laboratoř okamžitě zavřeli kvůli hrubému porušení už na jaře roku 2018
Ale laboratoř však byla teď počátkem dubna, tedy roku 2019, znovu otevřela a začala zázračně i hned testovat, a teď v dubna letošního roku 2020, zázračně otevřená a začala hned testovat vakcínu proti koronaviru navzdory svému uzavření. A první nepřišel Číňan, nebo Čína s tím nepřišla s touto informací, ale byl to americký novinář George Webb, který se dopátral, že pacientem nula, který virus zatáhl do Číny, je americká vojačka Matye Benassi, která ve Wuhanu na světových vojenských hrách soutěžila v cyklistice. Tak, vážení, já jsem tady říkal, že to tam, jako zatáhli ti američtí vojáci, ale v podstatě to tady zjistil ten americký novinář. Tak, další tady píší, že bylo odstraněno nějaké video, no to nic není. Takže já tady mám další telefon, tak ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Blažbere, já trošku stomím krátký vlny, protože já vás už tam i z éteru, ale já jsem chtěl volat kvůli tomu, že co se týče té sochy Marcela Koněva, jak tam byl ten ta toaleta, nechci říkat jako hajzla, protože tak já jsem se chtěl, ten pán, který se jmenuje jako Jindra, jestli se nejedná o Jindřicha a Pavlise, protože já se mu totiž nemůžu dovolat. Jedna? Ano. Já se mu totiž nemůžu dovolat, protože jsem volal před chvilku paní Sodice, ať víte co a jak, protože pokud došlo k nějakému nedopatření, tak je potřeba to hodně, ale hodně rychle jako řešit, protože já jsem totiž volal i na policii a já jsem totiž policii označil jako za gestapo pod vedením pana Hamáčka, který totiž hájí a chrání fašisty, jako je Novotný, Žip a Kolář. A budu chtít zítra vysvětlení od policejního prezidenta, pochopitelně po informaci Svobodného rádia, jak se věci mají ohledně zabavení motorek a těch nočních vlaků. Pane Loši, prosím vás. Já se začnu o to hodně zajímat a všechno budu prostě dávat do éteru a budu to a říkám to i veřejně, spustím vyslání, tak jak jsem dostal 20 tisícovou pokutu od Českého telekomunikačního úřadu, že jsem vyslal neoprávněně na velmi krátkých vlnách. Budu to vyslat i na velmi krátkých vlnách, protože s gestapem se nemám o čem bavit. Pane Leoši, ono tady se jedná o to, poslal mi teďka, já jsem tady četl, jeden náš posluchač, že tady se tam v tom článku objevilo, že to je politická satira. Satira, já bohužel jsem to jako satiru tam neviděl uvedenou, protože kdyby to tam bylo napsáno jako politická satira, tak bych o tom tady nemluvil. Jo, protože tam to uvedeno nebylo. Nevím, jestli úmyslně nebo nedopatřením a nevím ani, kde to ten náš posluchač četl. Já jsem to četl na mainstreamu, takže zatím bych s tím počkal. Já se zkusím zítra dopoledne spojit s panem Foldinou a zeptám se ho, jestli to já je... Já jsem mu teď chtěl volat a není k dispozici. Teď se mu, protože já mám na něho kontakt, není k dispozici Jarda Foldina, protože jsem se chtěl na něco zeptat taky, jo, a jestli můžu přes Svobodné rádio vyzvat Jindru Pavlise, ať se ozve, ať mám klidnou jako hlavu, že je všechno v pořádku, protože telefon mě jako nebere. Já mu zkusím potom o přestávce zavolat taky. Výborně. Mm-hmm. A protože že pokud by se něco jako dělo, tak je potřeba hodně a hodně rychle jako jednat. Jo? No samozřejmě, to bychom se museli obrátit na poslance, na poslanecký klub SPD a na jejich právníky a oni by teda určitě začali konat. No já se totiž zítra budu takhle obracet jako na policejní prezidium, ať mě vysvětlí určitý jako věci, které prostě mě jako nehrajou. Jo? Protože já prostě reaguju jako hodně rychle a přestává se mi to tady jako líbit.
Jo. A jinak, jako, jestli můžu, tak přes Svobodné rádio chci pozdravit paní Irenku, která volala jako první, a všechno, co řekla, tak plně podepisuju. Ano, je to neštěstí, ale každopádně musíme si nejdřív zjistit fakta, jak to s tím zabavováním to potrkne. Ano, přesně tak, plně s váma souhlasím, protože dávat do éteru nějaký konspirace, to není jako dobré. Já říkám, já jsem to četl a žádný titulek, že to je satira, jsem tam neviděl, tak jsem to, protože to bylo na mainstreamu, no tak jsem to vzal jako fakt. No. Tak. Proto já jsem se snažil zavolat Jardovi Foldovi, jestli by mě řekl něco víc, ale je momentálně nedostupný. No, protože asi mají klub nějak, oni mají vždycky pondělí je to možný. Klub. Je to možný, no. Protože dneska, myslím, poslanecká sněmovna, myslím, projednává a i myslím ty blbý roušky a tak dále. Jako. No, to projednávala vláda, já mám dojem, že poslanecká sněmovna zasedá až zítra. Nevím, možná, jo, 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 máte pravdu, jo, máte pravdu, ono je vlastně pondělí. No. Jo, správně. Máte pravdu. Já jsem se to neuvědomil. Tak jo, pane Vladimire, já nebudu zdržovat a dám prostor dalším posluchačům. Přeju vám a celému Svobodnému rádiu hezký večer a všem posluchačům Svobodného rádia taky. A kdyby bylo něco nekorektního, ať všichni posluchači Svobodného rádia, ať to dají hned najevo. Tak jo, díky moc. Mějte se taky. Vy taky, pane Vladimire, díky. Naschle. Taky naschle. Tak já teda... Tímto vyzývám, jestli nás poslouchá Jindřich z Tábora, ať se nám ozve. A tady mám SMSku od Soni. Jindřich je v práci a je v pořádku. Tak pane Leoši, Jindřich je v pořádku, je v práci. Takže nemusíte mít obavy, nic se mu nestalo. Takže ano, děkujeme Soni. Ale je to krásné, vážení přátelé, že rodina Svobodného rádia drží pohromadě a kdyby se mělo někomu z těch příznivců a rodiny Svobodného rádia něco dít, tak bychom se za něj všichni samozřejmě postavili. A to je velice, ale velice příjemné zjištění. Tak vemu, jo, a ještě jednu věc, velice mě mrzí, že díky koronaviru a tomu šílenství kolem toho jsme museli odříct 9. května náš sraz, ale no, ani kdyby jsme to chtěli někde udělat po tajmu, tak nemáme kde, protože ty hospody byly zavřené. Takže se to bude muset konat až na podzim a já se bojím, protože jsem dneska zase četl od pana Primuly a taky nevím, jestli to není politická satira. Jo? To musím vždycky uvádět na pravou míru. Že by někdy v červnu se měly přestat ty roušky nosit venku. Podle mýho názoru je to venku naprostý nesmysl. Jo, když fouká vítr, ale to taky, no, je to nesmysl podle mýho názoru. Jenom v těch krámech, obchodech a dopravních prostředcích. Ale očekává se na podzim druhá vlna koronaviru a pak by se mohli, pokud by přišla, tak by se zase mohli zavést všechny tyto karanténní opatření, jaké jsme tady v tom výjimečném stavu zažívali a zažíváme, i když vláda tomu říká stav nouze. Tak mu další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, pane Kapale. Zdravím vás. U telefonu Mirek Suchopář, Felberg. Tak já jenom ve zkratce k tomu panu Foldunovi samozřejmě protestuju proti tomu, co jim udělali. To jako není o čem diskutovat. Tvrdě protestuju, protože aby se bral osobní majetek, to už je za hranicí. No, no. Ale měl bych jednu otázku. Vy jste se tam zmiňoval o bývalém režimu a o současném režimu. A já si za váš názor nesmírně vážím. Opravdu, že jo, protože zkuste mi když tak doplnit nějaké znalosti. Když teda porovnám těch minulých 40 let, ať už to bylo, jak to bylo, tak se budovalo. Ale řekněte mi, co vybudoval tento režim nový. Jestli podle mě tak maximálně Temelín dostavili. Ano, a dostavili to. Kousek metra v Praze. No, to je prostě...
Takhle, jeden podstatný viditelný rozdíl, pane Mirku, je, když jste cestoval po těch krajích českých, tak ty vesnice byly v strašlivém stavu, ty baráky byly ošuntělí, lidi na to neměli peníze, takže ty baráky neudržovali. Aspoň zvenčí tedy. A já jsem se vždycky, když jsem jezdil na Moravu, protože jsme tam jezdili každoročně dvakrát na závody, rally, tak na valašskou zimu, tehdy to byla valašská zima na Barum rally, tak na té Moravě, když jsme projížděli těma vesnicemi, tak ty byly krásně upravené, krásně čisté. Tady v Čechách to bylo strašně špinavé a takové nehostinné. A teď, když projíždíte těmi samými vesnicemi, tak jsou všechny krásné, jsou upravené ty domky. To je první, to je jedna věc, která je na první pohled viditelná. Ale na druhou stranu, tenhle ten režim za 31 pomalu, 30 a půl roku, nebo 30 let a 5 měsíců, nebo 6, no 30 a půl roku, tak nevybudoval jedinou přehradu, nevybudoval jedinou elektrárnu, dostavěl Temelín, protože už to bylo rozjeté, ale druhý blok nedostavěl. Takže já, podívejte se jenom, jak, kolik a jak a za jakou cenu se stavějí nové dálnice. Vždyť to je úplně směšné. A to je přesně ten rozdíl. Vemte si jenom, jak rychle se vybudovali Lipno, Orlík, vůbec Vltavská kaskáda, co se všechno tady vybudovalo. Byly tady rozbité fabriky, Škodovka, Kralupy, všechno se spravilo. A teď na nic nejsou peníze. A to, co tady jsme měli, tak jsme za hubičku, jako Škodovku třeba, která myslím na Boleslavskou, tak jsme za hubičku prodali cizákům. A už nám tady nepatří vůbec nic. A největší svinstvo, pane Mirku, je, že se smí prodávat i půda. Tak, máte absolutní pravdu, pane Kapale. A já mám takovou jakou jinou vsuvku. My jsme tady měli před 3 lety sraz veteránů automobily a jeden z nich měl Tatrovku 613. Ten chlap měl vyšperkovanou takovým stylem a divil se, proč jsme tu Tatrovku zničili, když to bylo auto, ta 813, 815, kdy to vyhrávalo rally Paříž-Dakar. Kdy to bylo bezkonkurenční. Janko, já pro boha tě prosím, řekni mi, proč jste to zničili. No proč? No, protože to bylo schopné konkurence, že jo? No. Přesně tak. Ale měl bych ještě jednu otázku, pane Kapale. Zase, minulý týden jsem viděl na Seznamu informaci o tom, že snad majitelé restaurací a hospod chtějí podat hromadnou žalobu na stát za to, že to bylo zavříno. Dobře, já bych tomu rozuměl tehdy, kdyby tu ekonomiku Babiš vypnul své volně, ale ten to zastavil díky tomu viru, tak jako já tomu nerozumím tomuhle. Tadyhle ty žaloby a tadyhle toto poňouká, prosím vás, především ta opozice, která si říká demokratická, od Pirátů počínaje a Stanem konče, protože oni se řídí tím heslem, čím hůř, tím líp. Ano. Pokud by ta vláda to zavřela bezdůvodně, pak by třeba ty žaloby byly na místě. A teďka vůbec nebavím se o tom, jak by zněly rozsudky, jo, to nevím. To je nepodstatné. Ale vzhledem k tomu, že podobné kroky uzavřel nebo udělal celý svět. Právě. Naprosto celý svět. Uzavřený byly restaurace od Číny přes Rusko, severský státy, západní Evropa, Spojené státy i Brazílie. Teďka, když vidějí, že Bolsonaro řekl, že to nic není a teďka, když jim tam kapou lidi, tak k tomu museli přistoupit taky. Tak ten důvod nevidím. Existuje totiž v našem právním řádu taky rozhodnutí z důvodu zásahu vyšší moci. Ta vyšší moc neznamená, že by to byl nějaký bůh nebo že by to byl nějaký nadpřirozený, ale je to zkrátka něco, co žádný člověk ovlivnit nemůže. A jestliže tady někdo vypustil záměrně ten koronavir, otevřel tu pandořinu skříňku v rámci
biologický nebo bakteriologický války, tak té vládě nezbývalo nic jiného. Přesně tak. Já Babiše rád nemám, ale já taky ne. On to musel řešit. On to musel řešit, že ten to nemohl udělat jen tak prostě sám sebe. A ještě jsem zaznamenal, jestli můžu poslední věc, šéf na to vyjádřil podporu těm třem dobytkům, jmenovat to nemusíme, mimo okolo jde, takže tady myslím si, že je celkem jasný, že kdo je platí a o co jde. No. Samozřejmě Stoltenbergu se vyjádřil několikrát v podobném stylu a je to naprosto zřejmé směřování nejenom Evropy, ale i NATO. Je to směřování do čtvrté velkoněmecké říše, která si podrobí a zotročí celou Evropu. Zkrátka to, co se nepovedlo Hitlerovi, tanky, děly a letadly, tak se podaří Merkelové a Uršule a Evropské komisi pomocí euro a peněz a vyhrožování. A blbosti členských států. Blbosti členských států, ale i obyvatel, protože kdyby ti obyvatelé nevolili ty, kteří se s radostí a s tleskáním hrnou do vlastní sebevraždy, tak by se tam ty státy nehrnuli. Máte absolutní pravdu, opět absolutní pravdu. Nic, pane Kapale, já vám popřeju příjemný a hezký zbytek, ne. Děkuju. Smekám před vámi, před celým rádiem. Mějte se moc hezky, naschledanou. Naschledanou. Tak a jenom, když volal pan z Německa, pan Mirek, tak upozorňuji, že v Německu se dějou věci. Němci už toho začínají mít konečně taky plné zuby a budeme si o tom povídat v pátek se Zděmkem Chytrou od 19 hodin, už jsme domluveni. Tak vemu další telefon. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobrý odpoledne, já spíš už podvečer. Podvečer, no. 6 hodin je ještě odpoledne. Dobře. Já bych chtěl jenom pár věcí tady k tomu, jak jste se tam rozhovořili o těch nočních vecích a o tom jejich případném teda zabavování motorek. Skutečně našel jsem si ten článek, je to na webu čtidoma.cz. Je tam napsáno v úvodu politická satira, protože jako hned v tom úvodu je tam psáno, že se k tomu sešla mimořádně vláda, která rozhodla a tak dále, což je totální nesmysl. Navíc jako policie nemá právo zabavovat věci jedině v případě, že se jedná o trestný čin a bylo by to součástí trestního činu a v tomhle případě by mohlo jít maximálně o přestupek nějaký. Takže tohleto klidně posmázněme, to je prostě jenom taková legrácka, kterou tady někdo vyzkoušel. Tak já jsem to četl na mainstreamu, já teďka to tady se snažím najít, bohužel se mi to nedaří a mám četl jsem to buď na Seznamu, anebo na iDesu. No, zkuste si najít opravdu tadyhle čti doma CZ. No to teďka nemůžu, když vysílám, že jo, ale já jsem to viděl právě na tom mainstreamu, buď na Seznamu nebo iDesu a tam nebylo vůbec nic napsáno o tom, že to je satira. Je docela dobře možný, že oni tohleto, ten nadpis politická satira schválně vymáznuli. Je to docela možný. Aby to lidi prostě zbaštili a aby se rozhořčovali a tak dále. Jinak tu věc s těma třema to komentovat, to je prostě totální blbinec, jako dělají si z nás akorát tak srandu. Ti se chtěli jenom zviditelnit pana Novotního, ten je nekomentovatelný, to se vůbec divím, že za ty jeho výroky už ho nepropírá policie, protože jako říct normálně veřejně v televizi, že když na to přijde, že postaví pomník třeba fašistům, jo, tak si myslím, že už měl něco vysvětlovat. No ale hlavně, že by pověsil Lavrova, že jo, řekl. No to, ale on je blázen, jako lidi to ví, právě proto zřejmě do toho policie vůbec nejde, protože říkají, hele, on by to nakonec použil jako i
ve svůj prospěch, že by řekl zapravdu tady mučí člověka a tak dále. On je prostě pako, no, co si budeme povídat. Jinak děkuju za hezký povídání, určitě vás poslouchám a z většího názoru jako souhlasím, to je pochopitelné. To, že se plácáme, bohužel plácáme v Evropské unii a máme s tím problémy, ulehli jsme do tohohle chomoutu sami. Vím, začátek byl úplně jiný, začátek byl lákový, vypadalo to všechno krásně a nakonec dneska vidíme, co se z toho stalo. Po letech se z toho stalo prostě zkostnatělej byrokratický aparát, který vlastně dneska hájí už jenom sám sebe, aby jim vydrželi zřejmě teda ty dobře placení platy. Tak, ano, přesně. No, tak. Pan Stoltenberg, tam to bylo celkem jasný, protože my nevíme, oni nám veřejně neřeknou, oni zveřejnili sice to, jak se vyplakal pan Kolář, tady předsedkyně Evropské komise. Mama, oni mě ublížují. Ano. Ale to, jestli napsal i Stoltenbergovi, nebo třeba případně jeho taťka, jo, si napsal, aby ho taky podpořili, to už se nedozvíte, takže pan Stoltenberg prostě podpořil. Jo, kdyby věděl, že si dělá ostudu před celým tímhle národem, tak možná, že by to ani neřekl. Takže děkuju pěkně. Mějte se a já díky za informaci. Pozdravu vás všetky a budu poslouchat dál. Díky. Díky, naschle. Tak samozřejmě to o těch zabrání těch motorek, to tedy v podstatě se dá ohodnotit, že to byl jako fake, protože já jsem, znova opakuji, já jsem to nečetl na tom serveru, který nám posluchač doporučoval, já jsem to četl na klasickém, buď to bylo na Seznamu, nebo na iDnes, nebo někde na nějakým takovýmhle hlavním serveru mainstreamovém a tam nebylo ani jedna zmínka o tom, že to je politická satira. Takže proto jsem o tom hovořil, ale já bych se ani nedivil. Tak vemu další. Tady mi znova Soňa píše, že Jindřich je v práci a že je v pořádku. Tak to je pro pana Leoše Budského. Tak, tady mám hezké odpoledne, pane Kapale. Osobně si myslím, že CzechExit není možný, protože zákaz politické agitace na školách neberou sluníčkáři a piráti na vědomí. Dnes je běžné, že mi 12-leté dítě řekne, že by volilo piráty. Na vlastní zájem toho dítěte to může svádět jen někdo, kdo si myslí, že mluví s blbcem. Ve 12 letech, mnohdy v 18, politika nikoho nezajímá. To je pravda. Nicméně mám k vám jednu otázku. Není to tak dávno, když jste říkal o Satanovi Hřibovi, že byl dosazen a nebyl nikým volen, ale podle ČSU byl první na kandidáce té zločinecké strany. Jak to tedy je? Je také možné, že to bylo v jiném kontextu a špatně to říkám. Uvejte prosím na pravou míru. S ústou Lubor Pešek Sadamova. Pane Lubore, to možná říkal někdo z našich hostů, protože já jsem nic takového, že by byl nevolen, ale dosazen, tak to jsem neříkal, protože já jsem stále ještě přesvědčen o tom, že i když se manipuluje s hlasy při volbách, o tom jsem 100% přesvědčený, tak přece jenom ho toho Hřiba museli ti Pražáci volit. Takže to, jestli říkal někdo jiný, nebo jestli to bylo někde jinde, ale já určitě jsem něco takového neřekl, protože vím, že to je nesmysl. Jo? Otázka je, jakým způsobem byl na tu první místo kandidátky dáván. To je otázka vnitřní otázka pirátské strany, nicméně je vidět, že on se zabývá spíš mezinárodní politikou jako son v porcelánu, než aby se staral o Prahu. A jestli jsme si mysleli, že paní bývalá primátorka Krnáčová byla tou nejhorší primátorkou v historii Prahy, tak kam se hrabala na pana Hřiba. Takže, a co se týče těch dětí, víte, my jsme tady už říkali, bavili jsme se o tom s Tomiem Okamurou i s Jirkou Kobzou, že pokud by bylo schváleno a zaimplementováno do ústavního zákona referendum, obecné referendum, bez jakéhokoliv omezení, tak by tomu vyhlášení referenda musel předcházet minimálně rok v
všeobecné diskuze ve všech médiích, a to bez ohledu na stranickou příslušnost, a tak, aby to bylo vyvážené. To znamená samozřejmě hlasy pro i proti, aby si občani mohli udělat jasný a přesný obrázek. V současné době to je nemožné. Za prvé to neprojde, ten zákon, protože už je to celkem jasné. A za druhé, kdyby byl býval prošel, tak bychom museli nejdříve ty vlastenecké síly, a máme velmi slabou tu sílu, jenom jedna strana v parlamentu je, protože komunistů už počítat nemůžu, tak na to, abychom prosadili změnu v České televizi, v Českém rozhlase, v těch veřejnoprávních sdělovacích prostředcích, a ne v soukromých, tam ty páky nejsou, ale v těch veřejnoprávních, kde by musel být minimálně rok, co nejčastější, veřejné diskuze obou stran, tak, aby to bylo 50 na 50, teď myslím těmi hosty, aby si národ mohl rozhodnout sám, co nejlépe, zdali by nám lepší bylo uvnitř anebo vně Evropské unie. Já příští týden budu se snažit, ale už jsme o tom tady hovořili, co by se stalo, kdybychom vystoupili z Evropské unie, ekonomicky vůbec nic. Vůbec nic, stejně jako se nic nestalo Velké Británii. A Velká Británie dneska už ani nechce platit žádné odstupné nebo žádné ty peníze, protože mají podepsanou smlouvu mezinárodního obchodu EFTA, a to v podstatě je totéž, jako kdyby byli v Evropské unii, takže můžou obchodovat jak bez cla. A takže to strašení, že by tady bylo Somálsko, kdybychom vyšli z Evropské unie, to není pravda. Tak vemu další telefonát. Dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré pozdní odpoledne, pane Kapale. Slyšíme se, a já bych tak nějak jenom komentoval ty pražský primátory. Od dob pana Béma je to. A jediné, co bych doporučil panu Hřibovi, aby odcestoval na zbytek svý volební tý někam do Himalájí. Díky, naschle. Naschle. Tak do Himalájí jezdil pan primátor Bém, který tvrdil, že vylez na Mount Everest, ale odborníci horolezci říkali, že ta fotka, vrcholová fotka, prý byla asi ze základního tábora. No, nik. Tak. Dobrý večer, nemáte, pane Kapale, zdání, zda proběhla lejalta 2, Ivana. Paní Ivano, nikdo z politologů a těch, kteří se o to zajímají, tak nikdo nevěděl o tom, že by se něco podobného mělo konat. Ani nikde jsem nečetl, že by se sjeli títo prezidenti někde, a je to i nepravděpodobné, protože tohleto si vymysleli zřejmě, řeknu to asi takhle, přání je otcem myšlenky, protože půl roku, protože v listopadu jsou volby ve Spojených státech, takže půl roku před volbami by prezident Donald Trump nikdy nesouhlasil s tím, aby se toto setkání konalo, protože by mu to v těch volbách, v té volební kampani šíleně uškodilo. Teď si vemte jenom, je ve Spojených státech, je nepřítel číslo jedna Čína, no protože dluží Amerika Číně přes 22, skoro 23 bilionů dolarů. A druhým nepřítelem je Rusko. No protože díky ruskému levnému plynu nemůžou Američani prodávat tady v Evropě svůj frekovaný plyn, který je trojnásobně až čtyřnásobně dražší. Takže to je nepřítel číslo dvě. A teď si představte, že by prezident, který bude usilovat o znovu zvolení, by se setkal s představiteli těchto dvou nepřátel na život a na smrt Spojených států, jak to tam ten deep state a ty demokrati, jak to tam vyřvávají v těch médiích. Toto by udělal pouze buď idiot, a to Trump není,
anebo sebevrah. A to už tuplem není. Takže já považuji tuto informaci, že se má konat teďky někdy koncem dubna, květnu, Jalta 2 za účastí Donalda Trumpa, Vladimíra Putina a Xi Jinpinga, tak to považuji za výmysl a za hoax. Nikde se to, nikde ve světě se to neuvádělo a je to v podstatě i politický nesmysl. Pokud by něco podobného mělo přijít, tak až příští rok, koncem ledna, začátkem února, kdyby eventuálně, a já jsem o tom přesvědčen a doufám, takhle řeknu, že prezident Donald Trump opět bude zvolen a bude koncem ledna inaugurován a pak ve druhém volebním a posledním období tuto Jaltu 2 by mohl klidně udělat. Ale dřív ne. Tak další SMS-ku. Takže Lož Lebucký nám bere informaci, že je Jindra v pořádku. Tak bude mu další telefonát. Dobrý odpoledne. Den, tady Jana Kučerová z Pardubic z DSS. Chci vám, pane Kapale, říct, že o této zprávě, o té Jalte, je napsáno na liste na stránkách Komunistické strany Československa. Tak já to nečtu, komunisty, abych se vám přiznal. No. A nikde jinde jsem to nečetl. No. A teď jsem právě říkal, z jakého důvodu by to byl politický nesmysl. No, oni to tam psali už, že to mělo konat se 9. a teď to dneska jsem četla s novou opravu, že snad v červnu někdy, ale že to je nejistý výsledek, ale že snad v červnu podle nějakých ruských linek by se to mělo přemístit až na červen, ale píše to Komunistický list, no, nebo spíš jejich internetový. Já jsem se na to ptal právě, a dokonce jsme to tady probírali s někým v rádiu a nějakým, já myslím, že s Jaroslavem Baštou, a nejsem si tím jistý, kde se řeklo, že by to bylo v podstatě polibek smrti pro Donalda Trumpa v těch jeho volbách, protože teď se podívejte, co tam vyvádějí ten Deep State ve Spojených státech, a kdyby teďka ještě udělal Jaltu, to by bylo No, to jo, no. Já jenom říkám, že psali to tyhle jejich noviny, no. Nebo noviny internetové stránky, no. Ještě jsem vám chtěla říct, jestli až zase uvidím, já jsem vám psala tu SMS-ku o těch mladících, tý Bangladeš, Pakistán, jak máme tady v Pardubicích před kousek od mýho domu. Tak až je zase uvidím, protože do Lidlu chodím skoro každý den a bydlej hned vedle, tak bych je zkusila se vyfotit. Ono je to dost komplikovaný, když jako oni na vás koukají, aby vám teda to nevytrhli nebo něco. Zkuste to, ale když tak, paní Jano, pošlete mi ještě jednou ten mail. Já jsem vám psala SMSku. Mně to přišlo ještě v mailu, tak mi pošlete prosím vás mail, protože já máme na stránkách Svobodného rádia je mail do studia Beta, vlad.kapal, email.cz, protože já ho přepošlu, já jsem dneska mluvil o tom s Tomiou Okamurou a ptal jsem se ho, jestli o tom ví, že se sem oficiálně, že se sem cpou tyhle ti mladíci a on říkal, no to teda nevím, pošlete mi to, budeme, pokud možno s fotkama a budeme to v nejbližší době interpelovat ministra Hamáčka. Zkusím takže, fotit, no. Ale když tak mi to pošlete v mailu ještě tyhle informace, který to je město, kde to je ubytovaný, kam to chodí, tyhle ty základní informace mi pošlete do mailu, prosím. Dobře. A kdyby byly fotky, bylo by to ještě úplně ideální. Já vím, no, to je jasný, no. Tak jo, díky. Moc a pozdravuju, naschle. Tak, další SMS-ku vemu. Tak mu telefonát. Tak ještě jednou dobrý podvečer. Já vás zdravím, pane Vladimíre. Já jsem chtěl ještě, to je u telefonu Bučky Levo, já jsem chtěl paní Jeničku, která teď volala z Parduby, jestli by mě ty fotky nemohla poslat na mail taky, protože já vás špatně slyším, že já jsem tak na pivě a mám vás spuštěný na krátkých vlnách, kde to momentálně se tam ruší Radio Čína, jo, ale o to nejde. Ale protože a jsou velice rád, že ten Jindřich Pavlíček je v pořádku, že je práci teda, jo,
protože už jsem měl velké obavy, že jestli nedošlo k nějakému... Jasně, ano, ano. Takže ještě jednou, a jestli chce paní Jana z toho Pardubic, která teď momentálně volala, tak já, když jak ji nalituju e-mail, ať to pošle taky, leos.bucky@email.cz. Protože já to teď všechno budu dávat do éteru, tady tohle. Dobře, tak jo. Pane Vladimire, díky moc a opatrujte se a všichni posluchači Svobodného rádia taky. Mějte se. Naschle. Naschle. Tak, to byl ještě jednou Leoš Budský. Tady mi píše Míla, že jsem slabě slyšet, tak já teda jsem se asi otočil od mikrofonu pryč, protože tady mi koukají koukám na graf, tak tam to je slyšet normálně. Tak tady další SMS-ka, pane Kapal, a to hudebníci kvůli tomu omezení chtějí na vládě 4,5 miliardy korun, jinak prý nebude hudba. Jste skvělí, vaše Jitka, východní Čechy. No tak ať ta jejich hudba není, paní Jitko, řekněte mi jednu jedinou skladbu, která by nás v poslední době zaujala, mě teda ne, když nepočítám jako současnou hudbu Jarka Nohavicu, který je fantastický, tak, nebo Tomáše Ortela, tak mi řekněte, kdo z těch současných zpěváků a skupin, kdo se dá poslouchat? Téměř nikdo. Tak ať si ji nechají. Já bych jim dal 4,5 miliardy. Tak ještě jednou SMS-kujemu a budu muset končit. Moc zdravím, pane Vladimíre, nejsem od začátku, tak nevím, jestli jste probírali projev prezidenta Tanzánie, mimo jiné o tom, jak nechal poslat vzorky kozy, ptáka a stromu papája pod jménem fiktivních osob k vyšetření. Byly pozitivní. Beran a králík neutrální. Jinak od účastníka noční chvilku vím, že policie je doprovázela v podstatě se sympatiemi. Moc pozdravuji Bára. Takže díky, Báro, to je taky dobrá informace. Takže se ukazuje opravdu, že to byl s tím zabavením motorek a těch bun, že to byl hoax, fake. A já znova říkám, kdyby to tam bylo označeno jako politická satira, tak bych to vůbec tady ani neříkal. Ale nicméně není to špatné, protože víte, kolik lidí, těch sluníčkářů, si vůbec, zaprvé tam, co jsem to četl, já to tam nebylo poznamenáno, tak to budou brát jako fakt. A za druhý, ty, co to budou číst na tom čti doma, tak si nemusí ty satiry všimnout. A víte, jak jim to pohladilo srdíčko, že s těm syčákům, motorkářům seberou ty motorky? Takže asi tak. Vážení přátelé, já jsem tady měl ještě jednu, ale nebudu už, že nemám čas. Já se s vámi musím teď rozloučit, předat vysílání studiu Kladná, protože se budu muset spojit s Radimem Falenčíkem, abychom si vyladili zvuk, a ono by to nebylo dobré, kdybych já tady pustil muziku a když jsme potom spolu hovořili po Skypeu a ono by to tam prolítávalo. Takže předám vysílání studiu Kladno a zatím pustím hudbu a během té písničky to předám a domluvím se s Radimem Valenčíkem a od 19 hodin se budu těšit znovu naslyšenou.